Takhle jakože se na to musí skérnovat. Tak a musíme míchat hodně. A hrudky tak musíme takhle zničit. Takže máme to takhle trošku skaramelizovaný a máme trošku hrudek, který buď tomu za první můžete je to takhle jako, že se rozpustějí, anebo že prostě musíte rozmačkat, pokud to nevíde. Takže pokud vám vznikne tohle a máte tam ještě hrudky, tak je prostě takhle zničte. Furt to takhle držte pořádně. Velkou silou. Takže potom to takhle nakloníte a nasypte tam jedlou sodu. A teď začněte míchat. Takže, až tam dáte tu jedlou sodu, tak by to mělo být takové, tak by to mělo chytit takovou barvu. A musíte hodně míchat, ale fakt jako hodně. Obtisknete tvar a máte hotovo. Děkuju za zhlédnutí. A zase příště.